Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího videa z SNU Spiel. Máme tady další den za námi, konkrétně my tady máme sobotu, která už pomaličku končí, zbývá poslední hodina. No a my jsme se opět sešli, abychom si mohli popovídat o tom, co jsme viděli a co jsme zažili. Takže kluci, jaký byl váš den? Bylo to v pohodě? Jo, fajn bylo dneska. Sice zase víc lidí, ta sobota je vždycky taková divoká. I když mi přijde, že letos to není tak strašné jak předchozí roky, ale možná jsem to krát vytěsnil z těch dřívějších. Mně teda přišlo, že plavat tím davem jako bylo náročné i tak, jako měl jsem občas docela problém. Jo, přesně tak, já jsem zjistil, že z jedné tady zadní haly do přední haly potřebuješ tak 20 minut, aby ses proplul tím davem a něco stihnul, takže je potřeba plánovat, pokud máš nějakou schůzku nebo někdy něco na čas, tak jako plánovat hodně dopředu. Já mám koeficient palačinka, jakože pokud čekám na tu palačinku díl jak půl hodiny, tak vím, že je tady hodně lidí, jo, takže tam to vždycky jako poznám. A dneska jsem čekal fakt dlouho. Nicméně, Tome, prosím tě, já se tě zeptám už rovnou na nějaký hry, protože ty jsi měl určitě možnost si něco zahrát. Byl bys tak laskav a podělil se o nějaké dojmy. Určitě rád. Já jsem musím říct, že navzdory tomu, kolik je tady dneska lidí, jako mnohem víc samozřejmě než včera, tak jsem měl asi docela štěstí, že jsem se vždycky včas přichomítnul k nějakému prázdnému stolu. A mám takový tři jakoby dnešní úlovky v podstatě. Dva jsem teda si nakonec i pořídil. Jedno je Terramara, což je nová hra od Quinet Games, jo, to je holandská vlastně firma, kterou možná znáte z předloňska, měli Agru, že jo, jakoby taky takový těžký euro. Tady ta Terramara mě zaujala tím, že je to vlastně hra jakoby z pravěku, ze severní Itálie, je to vlastně worker placement a nějaký management zdrojů tam je klasicky, jakoby v tom to není jakoby nějak převratný. Co ale na té hře je zajímavý, že to nemá vlastně klasický herní board, ale on se skládá vlastně jakoby stylů, kterých je tam hodně, aby bylo na výběr a tudíž ta hra vlastně může být hodně variabilní. Plus je tam takový zajímavý element, že každý hráč dostane vlastně kartičku své osobnosti, která začíná jako dítě a má nějakou jako speciální schopnost a tu potom někdy během hry můžeš vyměnit, jako že otočíš, jako dospěješ, tím se jako vzdáš té své unikátní schopnosti, ale dostaneš nějaký způsob, jak získávat vítězné body na konci hry. No, jakoby, takže to je takový jako zajímavý element, začínáš jako dítě a končíš jako nějaký vůdce dospělej toho klanu. Takže zkusil jsem si to, mě to bavilo. Jo, bylo to prostě celkem snadno pochopitelný, ta ikonografie je tam strašně jednoduchá a musím říct, že prostě se na to těším, že to zahraju znova potom doma. Druhý titul potom je vlastně předělávka starší hry, jo, která byla původně jako klasická deskovka, tohle je vlastně karetní verze, je to od Geek Attitude Games, jmenuje se to Brusel 1897, je to takový v celém tak trošku takovým jako Art Nouveau stylu. A je to velice jednoduchá karetka, je to prostě filler za 20 euro a prostě v podstatě seš architekt, jo, který se snaží prostě budovat krásný domy a sbíráš nějaký umělecký díla, který pak můžeš vystavit na výstavě nějaké světové úplně. Takže jde o to prostě jakoby získávat majoritu v nějakých oblastech a pak za to člověk má nějaký výhody každý kolo. Jednoduchá věc na 30 minut. Poslední takovej ten titul, který jsem si dneska jako měl tu čest, nebo možná nechci říct tu smůlu, jako vyzkoušet, byla hra, na kterou jsem se při 3D přípravě na SN dost těšil. Je to novinka od Days of Wonder, Deep Blue, je vlastně taková prostě jedna z těch modrých her, jak my říkáme tady, jako co se jich je tady hodně letos. Tak je to vlastně hra, ve které vlastně se stanete jakýmisi loděmi plným různých nějakých lovců pokladů a mezi takovým souostrovím vlastně jakoby hledáme poklady. Ta hra je vizuálně hrozně pěkná, jakoby tak, jak už u Days of Wonder bývá zvykem, ale bohužel mě ta hra jako herně dost zklamala. Mě to dost mrzí, protože těšil jsem se na to a jak začaly chodit vlastně různý negativní recenze třeba od dalších jakoby lidí, tak jsem si řekl, že si to musím přece jenom vyzkoušet. Ale aspoň za mě se to bohužel dost potvrdilo. Jakoby. Moji spoluhráči třeba si tu hru docela užili, já moc ne. Je tam vlastně jakoby push or luck mechanika, což by nebyl ten problém, to mi nevadí, ale je to tak udělaný, že vlastně jakoby o tom, jestli se bude pushovat dál, jako nerozhoduje vždycky ten hráč, ale ten, kdo jakoby spustil ten ponor vlastně pro ty poklady. A není to asi úplně ono, jo. Prostě je to
jako zvrhlo se to, myslím, v takovou sociální hru, kdy se vlastně ti lidi hecujou jako a ještě vytáhni další, jakoby ten krystálek z toho bytlíčku a ne, už netahej prostě jako jo, a takhle, což není jakoby úplně ten typ sociální interakce, který já bych asi ve hře tohohle typu nějak jako očekával nebo chtěl. Takže bohužel za mě jako Deep Blue, jako palec dolů, jakoby je to škoda, protože je to fakt hezoučký, ale nedá se nic dělat. Je to jasná ukázka toho, že ne vždycky prostě jako dobrá grafika dělá prostě dobrou hru. To je docela škoda, protože zrovna Days of Wonder jsou známí tím, že právě umí ty rodinné hry, umí dělat ty přístupné tituly, které hezky vypadají a dobře se hrají. A tak je možný, že je to mnou, jo? Že prostě to není akorát typ hry pro mě, jak říkám, vlastně ti lidé, se kterými jsem hrál, tak těm se to vlastně ve výsledku líbilo, tak možná je to jenom o tom nějakým nastavení v hlavě, že prostě tenhle typ hry, prostě který je hodně náhodný, tam opravdu té náhody je hodně, a kdy to je taková trošku jakoby škodící hra, prostě třeba jim to jako vyhovuje. Já jsem takový dost eurář, jakoby, jo, který prostě ten konflikt jako nevyhledávám tolik, nebo aspoň, aby to mělo trošku jinou podobu, smysluplnější. Tady mi to nepřišlo, že by to bylo jako tak zajímavý jakoby v tom. Mm-hmm. Takže tohle bohužel, ale tak nevadí, budu se těšit na nějakou příští hru od Days of Wonder. Každopádně tady na tohle se těším moc a věřím, že pak se podělím i s diváky Deskofobie zase o nějaké zážitky z toho. Já myslím, že zrovna jako Quinet Games docela jako jedou, protože oni mají i City of the Big Shoulders, což je neskutečně heavy hra, těžká, náročná, a tohle je vlastně další takový velký titul, který vlastně v nabídce teďka aktuálně mají. Musím říct ale, že ta Terramara, třeba když to srovnám s tou Agrou, kterou mám taky, tak je to o dost lehčí. Jo? Je to určitě o hodně přístupnější, ta Agra je opravdu velmi heavy euro a tohle je přitom vlastně jakoby podobný, jo? Svým způsobem je tam taky třeba základní suroviny, které měníš na pokročilý suroviny a s těma nějak pracuješ, ale rozhodně to není jakoby tak nepřístupný. Já jsem to jako pochopil popravdě jakoby v podstatě jenom tak na první dobrou, jakoby jo, a myslím si, že jako i méně zkušený hráč prostě se tím jako nebude tím nějak jako zaskočený, že by to bylo moc prostě složitý. Super, hele, díky moc. Co vy, kluci, jaký byl váš den, co jste viděli zajímavého? Tak já jsem se stavil už tradičně k Stefan Spiele, což vydavatel abstraktek dřevěných, strašně pěkných, bohužel dost drahých, takže tam vždycky přijdu si zahrát, poslím to a to zase odejdu, ale tam jsem si zahrál několik kousků. Pak jsem vyzvedl věc, které jsem uvažoval už před SNM, a to je Walking in Provence. Je to hra od poměrně neznámého vydavatelství, nebo netolik známého, Empire's Force, jsou to nějací Tajvanci. Nicméně já už jsem je měl vyhlídle z dřívějška, kdy před mnoha lety vydali hru Burano, na kterou jsme nakonec dělali Unbox, můžete si podívat u nás. Tohle je menší hra, která vlastně tak nějak navazuje na odkaz hry Honju od jiného vydavatelství, kdy z karet 6 políček skládáte si jakýsi svůj plán, který je na závěr nějakým způsobem oborovaný, lehce karkasonoidní, ale jako daleko lepší. A tady tenhle ten systém v podstatě je taky, je tam pěkné, že vy ty dílky nejenom přikládáte, ale překládáte, před sebe podsouváte, ale zároveň se plní i úkoly v průběhu té hry. Vy tam, ta myšlenka je o tom, že chodíte po Provence a děláte si pěkné fotky. Takže chcete, aby na fotce byly 4 kusy pole a to tím nějaký mlín třeba, jo? A funguje to jako jakýsi závod, protože za tenhle ten úkol je první, kdo to udělá, má 8 bodů, druhý má 6 bodů, třetí má 2 body. Takže vy se snažíte rychle tyhle ty úkoly plnit, ale zároveň splňovat nějaké závěrečné body. A to jde dost proti sobě, protože v té rychlosti se vám to všechno rozháže. Je to docela bolehlav v tomhleto, ale pěkné, včera jsem to zkoušel, už to mám odehrané, takže za to jsem rád, že jsem si to nakonec ulovil. A to tak, co jsem dneska viděl, jako nejzajímavějšího. Hele, ty jsi mě v průběhu dne naočkoval na hru, která se jmenuje 1942 USS Yorkshire. Tak jsme ještě rozkoušeli. No, hele, já jsem si pro ní dneska zaběh, vypadá to hrozně super, takže jsem ti chtěl samozřejmě poděkovat. Kdybys měl jakýkoliv další tip, tak se neváhej podělit. Jasný, no tak tuhle hru jsme zkusili včera, vlastně na pokoji už, neskoušeli jsme u vydavatele, prostě mě to zaujalo. Je to vydavatelství, který dělá, přišlo mi samý malinký hry, takový malý krabičky, není to takový tiny mapy, ale... Snad vím, má tu Pouna, že jo, který je takový trošku větší. Tak, krásná abstraktka o krcích za první světové války. A každá ta hra je asi dost jiná, oni mají, myslím, že kolem 5 her tam měli na tom stánku, já jsem koupil 2 teda, ta druhá je ještě o budování tunelů. Tu jsem si pořídil taky, tak, to se mi taky líbilo, taková dvojkovka moc hezká. Přesně tak, kdy se hráči snaží vlastně prokopat se někam do prostřed a pak vlastně, když se setkají ve prostředku, tak se boduje. Ale to jsme ještě nestihli zkusit. Každopádně tahle ta
jakoby válečná, to není válečná hra úplně, ale je to kooperativka, kdy se hráči snaží vlastně zlétnout, tak zlétnout se jim asi většinou podaří, ale zničit loď Shoho pomocí svých 4 letadel, myslím, že vždycky jsou 4 letadla, a proti ním vlastně vlítají klasické japonské letadla, jsou tam 3 druhy japonských letadel a každý kolo si Japonci otáčí kartu a můžu tam přijít, je docela nepříjemný event, kdy dostaneš zásah, přímý zásah prostě. Jo, takže my jsme včera hráli 2 hry, obě jsme prohráli, což je fajn, protože mám rád takhle těžké hry, že pak tě ten úspěch těší, že jo. Takže to určitě můžu doporučit. A ty jsi pořídil i draku, je to tak? Je to tak, já dneska jsem toho nějak moc extra nenahrál, takže spíš jsme nachodili, koukli jsme ještě, ani jsme toho dneska už extra nepořizovali, ale tomu draku ani jsem to nevěděl, přiznám se, že jsem na to narazil úplně náhodou a koukám, hele, drako a úplně s jiným obalem. Tak jsem zjistil, že vlastně reprintli klasický drako, to znamená trpaslíky s drakem, a k tomu vydali vlastně tady tu novou edici, kde jsou rytíři a trolové. A co mi tady Ondra teda prozradil, tak se to dá kombinovat, takže můžou vlastně všechny ty 4 frakce, nebo vždycky 2, že jo, zasáhnou do boje proti sobě. Tak se na to moc těším a jsem zvědavý, jak to bude fungovat dohromady. To vlastně velmi dlouho očekávané rozšíření, protože když vyšlo první drako, tak slibovali v podstatě okamžitě, příští rok bude rozšíření, zelený drak nebo nějak to dalšího, budete to moc kombinovat a nic. A další rok nic. A pak hra úplně zapadla, už drako skoro nikdo neznal. Ale to, jak jsem se díval, co bude nového v SNU, nové drako. To jsem říkal, konečně máme rozšíření. Je to dlouho, no. No a vlastně ta jediná hra, nebo jediná, dá se říct, nová, ke který jsem sednul, tak se jmenuje Namiji. Mm-hmm. Myslím, že to je Days of Wonder. Ne, Days of Wonder ne. Funforge. Je to Funforge. Vlastně nový Tokaido, ne? Tak, je to nový Tokaido. Myslím, že to je hodně podobný tomu klasickému Tokaidu. Už je to hra nebo stále Tokaido? Je to víc hra, bych řekl. Já mám Tokaido rád třeba. Tak. Je to kacíř. je to zenová hra, jak čají. Tak, ono, je to hodně podobný, takže jako nemůžeme čekat jako nějaký extra velký zázrak, ale funguje to zase příjemně. Je to do kruhu, nechodí se teda, nejde se rovně, jde se do kruhu. Ve výsledku je to stejná čára jako původní hry. Jsou tam nějaký žetonky, jsem si všim, takový jako kulatý. Zase klasicky jsou tam políčka a prostě přijdeš na políčko a vykonáš prostě akci z toho políčka. Takže zase prohlížíš si většinou nějaký panorámata, které tam jsou. Tady se díváš na ryby, ta ryba je o rybách. Ta hra je o rybách, to znamená, jsou tam nějaký delfíni, chobotnice a velryba, to jsou 3 možnosti, pak lovíš ryby, takže můžeš vlastně, takže skládáš na svou desku, děláš vlastně takový řady a sloupce stejných ryb, buď barev nebo tvarů. Pak jsou tam nějaký dokonce úkoly, to znamená, že na jednom poličku můžeš získat nějaký úkol na konec hry, který se boduje, když to splníš, a jo, je to, říkám, je to hodně podobný. Hele, když je to hra o rybách, můžeš tam hrát za sushi kuchaře? Ne, myslím, že tam žádný postavy nebo něco takového není, to znamená, je to jenom na tvé fantazii, jestli si toho sushi kuchaře dokážeš představit, no. Tak jo, super. Tak jo, kluci, ještě někdo něco by chtěl říct, dodat k dnešnímu dni? Jsi dobrý. Jo, zatím dobrý? No, dneska to bylo těžké se něčemu prodrat, takže těch zážitků zase není až tolik. Přesně tak, no, ona ta sobota je vždycky tak extrémně náročná v tom, že pokud si člověk nesedne ráno, hned opravdu, když se otevřou ty brány a nebo nevystojí ten důlek prostě u tu vytoužený hry. Prostě tak, jo. Tak já jsem měl třeba zase výhodu, že jsem si sednul tady zase ke stánku Delicious Games, jo, a přidal jsem kolegu a demoval jsem tam hru, takže tak jsem si mohl aspoň sednout a zahrát vlastně. Ale je ještě jedna věc, kterou bychom určitě měli zmínit, a to, že dneska je sobota, to víme, ale probíhá turnaj Europa Masters, v kterém máme, myslím, že to s 4 týmy. Mm-hmm. Turnaj stále probíhá, takže v momentě, když se to bude vysílat, tak už asi budete vědět, jak to dopadlo, ale my zatím stále držíme palce, aby se naši nějak dobře umístili. Pecka, tak to myslím, že takový hezký závěr, takže rozhodně držíme palce a děkujeme, že se na nás koukáte, a my se pokusíme ještě jednou, jak jste na tom, kluci, zítra. Jo? Já budu asi teda chybět. Ty budeš chybět už? No, my už to neděli většinou vynecháváme. Do oběda bych mohl, pak jo? Asi spíš ne. Tak uvidíme. Tak uvidíme, jak to zítra bude. Možná to ještě zvládneme, ještě jeden vstup, a možná, že ne. Uvidíme, jak se stane. Zatím samozřejmě si mějte krásně a děkujeme moc. Ahoj. Ahoj.